To naše řešení, kde máme hlavní takový 3 body, který je ta první univerzálnost toho řešení, že my se nezaměřujeme pouze na to jedno zařízení nebo jeden hardware, ale jsme schopni napojit několik výrobců do jednoho a několik systémů do jednoho. Já právě zrovna s eQuirf samozřejmě spolupracujeme, takže tady mám pak řešení, vám ukážu blíže. Máme tam několik dodavatelů, právě co jsme řešili s paní Malenovou ohledně těch environmentálních veličin měření. Takže za mě ta výhoda, že nejsme prostě uzavřený v nějakém ekosystému, do kterého pak nemáte přístup a my jsme schopni napojit vlastně takřka jakékoliv zařízení, jakýkoliv systém. Mám tady kompletní řešení, tak samozřejmě začíná ten požadavek od toho zákazníka, kdy analyzujeme to jeho řešení, co by bylo vhodné v tom IoT pro něho udělat, nebo když chce měřit sklady, tak se dohodneme, jestli jdeme cestou bezdrátovou nebo drátovou, protože to je docela důležité si rozmyslet právě na tu infrastrukturu. Když se dohodneme, tak vybereme ty čidla, většinou to zákazník nechává všechno na nás, jak jsme tady říkali, nechce se tím prostě zabývat. Tam přijedeme nainstalovat, napojíme ty čidla, nakonfigurujeme do našeho cloudu a následně to vizualizujeme. To vám pak ten systém náš ukážu. Zaměřujeme se i na tu automatizaci, respektive spíše na tu digitalizaci v těch výrobnách, pak právě zaměřený na food, kdy právě díky certifikaci, která je potřeba jako HACCP a IFS Food, tak místo toho psaný formy, kde se to teď psalo klasickou formou na papír, teplota, jaká byla, každý tam musel chodit buď jednou denně, jednou za den, nebo v restauracích třeba jednou za měsíc, jsem se dozvěděl. Takže tam prostě ta kvalita a ta digitalizace byla potřeba. Samozřejmostí jsou potom i ty alerty a upozornění na to s nějakýma reportama. Tady v rychlosti schéma toho fungování, jak vidíte, těch technologií, výrobců je opravdu hodně na tom trhu. Takže my jsme se snažili tak nějak spolupracovat s hodně dodavatelama těch čidel. Takže na to už máme nějakou integraci a jsme schopni to vlastně do toho našeho cloudu dostat. Pak ty data analyzujeme a výsledně samozřejmě vizualizujeme. To měření, které my děláme, začíná už těma vlastně environmentálníma veličinama, jako je teplota, vlhkost, CO2, různý vodslátky právě na prostředí, třeba co je tady, tak to se hodně používá třeba na školách, protože se zateplily školy, samozřejmě není tam nějaká cirkulace vzduchu a pak to COčko tam jako za tu 1 hodinu vyleze o hodně moc. A pak se zaměřujeme na facility management, jak jsem říkal, nějaké zobrazení těch základních a důležitých dat pro tu firmu. Spotřeba elektřiny, vody, plynu, tak je docela i teďko samozřejmě téma velké ohledně spotřeb elektřiny a vody. Tady právě v tom food potravinářství možná Gornický, který právě dodává do Albertu, je to dodavatel vlastně potravin a tam jsme dělali tu digitalizaci v té písemné formě, že jsme tam nainstalovali tyhle zařízení od Icarusu právě. Mají tam nově teď monitoring chladících automobilů, takže v těch automobilech mají čidla a jsou schopní tudíž i při tom převozu vědět, jaká je ta teplota. Spolupracujeme například s firmou Bobcat, kde vlastně monitorujeme nějaké motohodiny, cykly toho bagru. Je tam právě plánovaná určitá predikce a pro zaměstnance jsme tam vytvářeli právě systém, kde oni na tabletu musí potvrdit nějaké bezpečnostní podmínky, aby mohli vůbec spustit ten bagr. Takže tam máme to řešení, přes čip se tam přihlásí a je tam nějaký jako vizuál toho všeho. A pak třeba maletická farma, tam mají měření teploty, měření vlhkosti, máme tam měření spotřeby elektřiny, také tam mají diesel agregát, takže my jsme schopni sledovat, když tam vypadne proud, protože tam se to děje docela často, a u toho masa, oni tam mají vlastně chladák s masem, kde samozřejmě u toho masa musí být ta stálá teplota a když tam něco stane, tak je to problém. Takže tam mají ten diesel agregát, takže můžeme sledovat, zda je vypnutý, jak je naplněná ta nádrž.
docela už hodně zákazníků přechází právě na měření teploty a vlhkosti, jo? Když to bylo, že jsme dali teploměr a stačí to, když tam vypadne proud, no tak maso bude zkažený, maso za 500 000, za 1 000 000, asi nechcete, aby bylo zkažený. No a samozřejmě ta vlhkost je pro tu kvalitu spíš toho zákazníka a taky pro ty, aby nebyly takové to plýtvání. Já jsem si ještě připravil, vlastně tady mám odkaz na to naše demo. Je to demo, jo, máme tam jako white labeling, takže jsme schopni pro každého toho zákazníka to upravit na míru. Když se podíváme třeba na to chlazení, tak ono vždycky záleží fakt na těch datech, že vy, až když máte ty data, tak jste pak najednou schopni vidět věci, které jste třeba neviděli. My jsme přišli potom na to, že když tady jak spíná vlastně chlaďák, nebo to může být lednice, tak když už to není pravidelný, tak dochází k nějaký jako narušení té lednice a pak právě může dojít k tomu, že prostě odejde. A právě se nám to stalo, že jsme viděli nějaký výkyvy a ono prostě za dva dny odešlo, takže tím můžete i předejít nějakým problémům. Neříkám, že to je asi standardně, ale prostě se to dá jako vysledovat. Pak tady máme samozřejmě otevřeno, zavřeno, chladící boxy. Tady vidíte nějaké ty kritické limity, tak my jsme schopni nastavit, když třeba ta teplota přejde 6 stupňů na 2 hodiny, tak až pak se odešle e-mail nebo SMS-ka. Tohle je fakt spíš pro ty výrobní firmy, které potřebují mít v nějakém sledování tenhle chlaďák nebo ty lednice. Je tam spotřeba, samozřejmě aktuální, nějaká frekvence sítě, tady vodoměr, takže samozřejmě si můžete překliknout v té historii, za jaký jako časový úsek to bude. A tady je pak dobré vidět, že třeba v noci samozřejmě ta hodnota toho vodoměru zůstává stejná, když jsme třeba u škol, tak tam nedochází k té spotřebě. A my jsme schopni samozřejmě podle těch údajů, které tam chodí, když je tam nějaký nadstandard, tak jsme schopni predikovat, že tam je třeba prostě puštěný kohoutek nebo prostě je tam nějaká porucha. Jako když 6 měsíců vám teče voda, jako je to obří komplex, takže tam to nešlo tak nějak vysledovat přímo. Tady máme vlastně takovýhle čidla, který využívá i ta paní Malenová. Používá to polohu podle BTS, takže to není přímo podle GPSky, ale je to taková jako přibližná poloha toho zařízení a převážně to těm dodavatelům stačí, protože nepotřebují mít přímou GPSku, kterou už v autě většinou mají. Takže je to spíš takový navrch a samozřejmě ta teplota, která je pro ně důležitá. Pak tady mám i od Icarusu právě tady tu sadu, kterou můžu ukázat, kterou vlastně připojíte takhle přes kabel do sítě a pak už pomocí těchto repeaterů, který vlastně dáte jenom do zásuvky, už máte koncová zařízení, které můžete prostě bezdrátově přilepit kamkoliv a máte to bez starostí. Takže tohle je schopen i ten zákazník si většinou nastavit sám, protože my mu posíláme už nakonfigurované to čidlo, takže on to prostě připojí jenom do internetu a už si nainstaluje ty čidla, o nic se vlastně nestará. Jo, jenom si tam zkontroluje tu dostupnost, ale tam vždycky někdo mu poradí nebo tak. Takže si myslím, že tyhle zařízení ohledně třeba toho bezdrátového řešení je fakt jako zajímavý a myslím si, že IoT jako celkově je teprve v rozvoji a ta doba jeho ještě přijde.